Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u čtvrtečního pásma komentářů, které je o něco kratší než obvykle. Tak jdeme na to. Ten první komentář se netýká ani covidu, ani vlády, ale zítřejšího očekávaného rozsudku. Zítra totiž, podle avíza, které jsme dostali, by měl městský soud v Praze rozhodnout o vině nebo nevině. Miroslava Pelty, Miroslava Jansty, pana Břízy a dalších obžalovaných, jmenuje se ještě Boháč, a je to sekretář České unie sportu. Tak to je ta za sportovních dotací, která hrozí tím, že rozbourá svět českého sportu. Abych vám to připomněl. Existovala paní Kratochvílová, která byla náměstkyní ministra, ministrině školství, kterou tehdy dělala paní Valachová. Jo. Demokratka Kateřina Valachová. A zdá se, že ta nechala sekci sportu být. Víte, sekce sportu na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy vždycky byla problematická věc, protože se tam rozdělují peníze. A ty peníze se rozdělují na celém ministerstvu, to jo. Ale na ministerstvu se rozděluje většina peněz desítky a desítky miliard na platy učitelů, na opravy škol a univerzit a podobně. A víte, tam se toho moc nevodkloní. Když vám zákon řekne, kolik bude plat učitelů, no tak ministerstvo to jenom zúřaduje a rozpošle do škol. Tedy k jejich zřizovatelům na kraje a obce a tak. Z toho nic neukradnete. To je zbytečný. Když to sport po desítky let byl jiný případ. Žádostí o dotace bylo vždycky víc než těch dotací. To je celkem jednoduchý. Zvlášť, když zkrachovala Saska, která skončila v soukromých rukou, konkrétně firmy KKCG, českého miliardáře Karla Komárka a přestala být tedy tím sponzorem českého sportu, protože dřív Sasku, to už si málo kdo pamatuje, jo? Sasku vlastnili ty sportovní svazy, takže ty zisky Sasky se potom rozdělovaly mezi majitele. A těmi majiteli byly sportovní svazy. Takže oni měli dotace od státu, který se rozdělovali na to ministerstvu, plus podíly na zisku Sasky. No ale to byly miliardy. To třeba ročně bylo 6 miliard korun. A to tím, jak Saska zbankrotovala za poměrně pohnutých okolností. Pamatujete si na stavbu té autu areny a triskáče, který měla a podobně, tak ona zbankrotovala a skončila v rukou řečeného Karla Komárka. Sice nějaký sport sponzoruje, ale už není, už není ceřinou společnosti českého sportu. Je ceřinou společností firmy KKCG, což je soukromá firma. Tak, takže ty sportovní svazy měly útrum a jediný zdroj peněz, kromě vstupného třeba na fotbal, je Stát a ministerstvo školství. Takže na ministerstvu školství se začaly leštit kliky a leštili se hodně a dlouho a moc a hodně let. A proto ten odbor sportu byl pod takovým dozorem, politickým dozorem. Obvykle tomu ministrovi bylo řečeno šéfy politických stran. Hele, Jestli chceš dělat ministra, tak si tady dělej ministra nebo ministrini, ale na sport nám nesahej. To je vyšší hra a rozdělování těch dotací je věc vysoce politická. Ty seš tady od toho, abys to podepisoval nebo podepisovala a moc se o to nestarej. Tadyhle je pan náměstek nebo paní náměstkyně, ta bude plnit naše politické pokyny a ty na ní budeš hodnej nebo hodná. Kapiš to. Rozumíte? Takhle to tam bylo. Náměstek pro sport měl vždycky poněkud autonomní postavení. S ostatníma náměstkama se nebavil, s ministrem většinou taky mocné, protože když by náhodou ho něco ohrozilo, tak by to hnal, vejš, mě můžete věřit. Já jsem býval náměstkem na ministerstvu školství, ale ne pro sport. Tehdy tam byl náměstkem jakýsi kocourek, který potom, tuším, byl odsouzen za nějaké machinace. A další náměstkyní pro sport za dob Kateřiny Valachové byla ta řečená Kratochvílová. Ta už se s tím vůbec jako nepárala. Ta si sedla. S Miroslavem Peltou, a když říkám sedla, tak ona si s ním sedla tak nějak všeobecně. Jo. Stali se z nich milenci. Dokonce Pelta v některém z rozhovorů říkal, že už dostal za ty svoje prohřešky dostatečný trest v tom, že jeho manželka se dozvěděla, že udržoval milenecký poměr s paní Kratochvílovou. Asi dostal Pelta doma CRS, ne? Asi, ale určitě. A je dost pravděpodobný, že zítra dostane další trest. Jo. Tentokrát ne od manželky, ale od soudu. Protože s tou Kratochvílovou rozdělovali ty dotace. Od poslechy, které unikly, byly jako neuvěřitelní. Hele, nemůžeš tam dát ten jeseník, no to bych musel škrtnout, já nevím, hranice, tak jim dej jenom deset a podobný jakoby věci. Takhle on mluvil s tou kratochvílovou, která to měla ve svých gesci a nechala si to schvalovat na to ministerstvu a pak se ty peníze rozesílaly. Bylo zřetelný, že Pelta o tom de facto rozhodoval, jo. což by jako neměl bylo zřetelný, že ty další spoluobžalovaný v tom měli taky. Obžalovaný je pan Bříza, což je ředitel v odboru sportu toho ministerstva školství, podřízený tý Kratochvílový. Takže Pelta to nařídil Kratochvílový, Kratochvílová to nařídila Břízovi a tento zrealizoval. A teď je dost dobře možný, že budou všichni tři sedět. Jo. A nadřízeným Pelty v uvozovkách byl Miroslav Jansta, protože ten šéfoval celý Český unii sportu, známý advokát a lobista po dlouhá léta nedotknutelný, pan nedotknutelný Miroslav Jansta, advokát, přítel šéfů sociální demokracie, člen sociální demokracie, člověk, bez kterého se v sociální demokracii nic nerozhodlo. Co si o tom myslí Míra? Už jste mluvili s Mírou? Nedotknutelný. A v této chvíli hraje o svobodu. Miroslav Jansta, on je pořád šéfem České unie sportu a hraje o svobodu. Já ho osobně znám a je to jako dobrý chlap, vždycky držel slovo, ale jestli něco provedli, to já skutečně nevím. Má svoje roky, všichni mají svoje roky a skončit kariéru, v podstatě hvězdnou kariéru, odsuzujícím rozsudkem Městského soudu v Praze bude jako pát na dno. Uvidíme, jak zítra ten soud rozhodne. Nevím, podle toho, co vím, nelze očekávat nějakou zvláštní vstřícnost. Ne, že bych něco viděl ze zákulisí, ale už několik let tu kauzu v médiích sleduju. No a co se stalo? Andrej Babiš relativně obratně tu situaci využil a řekl, hlejte, ten sport to je hrozný čurbez to je hrozný bordel. Tam se dějou věci. Já to chci dělat transparentně, dobře. Já ty dotace tomu sportu z toho ministerstva školství vemu. A jak řek, tak udělal. A udělal Národní sportovní agenturu, která teď ty dotace rozděluje. Takže udělal nový jako úřad pod úřadem vlády, ne pod ministerstvem, formálně s tím ministerstvem školství nemá nic společného. Většina těch úředníků z toho ministerstva školství přešla do té Národní sportovní agentury a říkají, že vlastně ne, nemají náklady navíc, že ty prachy, které stojí ty úředníci, ty, ty tam sice jsou v té Národní sportovní agentuře, to je pravda, ale o to jako ušetřilo to ministerstvo školství. Není to pravda, protože na ministerstvu školství to dělalo 25 lidí. Tý národní sportovní agentuře už to dělá 100 lidí. Já jsem přesvědčený o tom, že se tam nic nezměnilo, že je to černá díra na prachy, že všichni ty sportovní lobbysti, jo, který tady byli dříve, tak jsou pořád, že se to dělá pořád stejně a že vstali noví peltové. Já bych dokonce vůbec se nedivil, kdyby Miroslav Pelta v tom pokračoval jako dál je mi docela sympatická snaha té nový vládní garnitury nebo vyjádření té nový vládní garnitury, že tu Národní sportovní agenturu zrušej a vrátí to na to ministerstvo. Já si myslím, že to by bylo docela rozumný. Mimochodem první šéf té Národní sportovní agentury se uvedl jako bezvadně. Jmenoval se Hnilička, je to bývalý vynikající český reprezentant, který se vyšvihl v politice. To jo, ale jak rychle vystoupal, tak rychle padnul na dno. Stejně jako ten Miroslav Jansta. Jo. Ten pád byl drsný. Vemte si to, že Hnělička byl poslancem. Jo. Byl blízkým spolupracovníkem Andreje Babiše. V době, kdy se zdálo, že Andreje Babiše nemůže nic porazit, jo. že všechno jde dobře, že všechno půjde nahoře. Takže byl poslanec blízký spolupracovník Andreje Babiše, tady vidíte na tiskových konferencích dohromady stal se šéfem Národní sportovní agentury, vzal sebou miliardy dotací a rozhodoval o nich a bank. Zapeltoval si, jo. jel na narozeniny k motra Bendy na jaře, v době, kdy byl lockdown, hotely, restaurace zavřený a my normální lidi jsme mohli tak sedět jako doma, že jo, pustit si televizi, nejlíp televizi Barandov, otevřít si pivo a koukat na televizi, tak oni se jeli veselit na narozeniny k Motra bandy do jeho hotelu, který formálně byl zavřený, ale nebyl, protože ten, kdo má styky, tak tam mohl pejt a veselit se a byli tam číšnici a tak. A byl z toho hrozný průser, ale hrozný vo funkci přišel liberecký policejní ředitel Husák, vo funkci přišel Milan Hnilička, on se snažil uchlácholit Andreje Babiše tím, že blbec nejdřív odstoupil z funkce poslance, jo, ten Hnilička, a myslel si, že to stačí. To je ale trouba, protože Andrej Babiš ho za pár týdnů popravil i v té funkci šéfa Národní sportovní agentury a neměl nic. Nebyl ani poslanec, ani šéf Národní sportovní agentury. Odešel do propadliště dějin, dá se říci. A stal se běžným občanem. Teď se proslýchá, že Hnilička bude kandidovat na šéfa Českého hokejového svazu. Tak uvidíme, jestli se mu to podaří. Tak a ta Národní sportovní agentura je stejná díra na prachy jako ten odbor ministerstva školství. Takže to zrušte, vraťte to na to ministerstvo a jestli tam bude ten pan Gazdík, který mimochodem bude za pár minut tady hostem pořadu na ostří nože, tak mu to nechte a oni si s tím nějak Poradit. Tak, to byl první komentář k Národní sportovní agentuře, k Miroslavu Peltovi, Miroslavu Janstovi a rozhodování Městského soudu. <hým> tak a teď krátký komentář k sestavování vlády, respektive k Miloši Zemanovi. Miloš Zeman byl dnes propuštěn do domácího ošetřování, tedy domácího. On doma je na zámku v Lánech, takže pojede do Lán, kde má nějaký základní personál typu paní Rídlová, která se o něj stará, pan kuchař, ochranka samozřejmě a také je tam dostatek prostoru. Tak to je asi dobrý. Jo. Blbý na tom je to, že ústřední vojenská nemocnice řekla, že to domácí ošetřování je rozhodnutí Miloše Zemana a jim se to jako nelíbí. Jo, že by mu doporučili, aby zůstal v nemocnici, což je jako divný, uznejte. Jo. To je jako divný. Je to hlava státu a já jsem mírně jako znepokojený, jo když lékaři ústřední vojenské nemocnice říkají, že by měl zůstat v nemocnice, jak by tam asi měl zůstat, jo. protože naposledy, když ho pustili z UVN domů do Lán, tak to dopadlo blbě, protože za dva týdny ho v těžkém stavu vezli zpátky do nemocnice. Takže ta péče v Lánech nebyla dostatečná. A teď jako to je jedno, jestli to zanedbal... Uh, minář nebo ovčáček nebo ta paní Rídlová, která se o něj stará nebo ochranka měli zavolat lékaře, já nevím, ale ty optimistické řeči o tom, že je uzdravena, že byl pouze dehydratován, se ukážel, ukázali, jako lež, protože za dva týdny mu bylo tak zlé, že byl jeho život ohrožen. Což mimochodem potvrdil Tomáš Zima, šéf toho lékařského koncília. Tak. a teď jde domů zpátky, Dolán už tam je. A bude se o něj starat soukromá firma zdravotnická Senior Home nevím, patří to prý pentě, koupili to od jistého pana Šedivého, který je pořád v těch orgánech a vede to Boris Šťastný, což je lékař, je to syn věhlasného lékaře pana docenta Šťastného, který je opravdu vynikající český pneumolog a taky dostal medaily za zásluhy o stát v oboru lékařství, za jeho zásluhy v oblasti pneumologie. A teď tedy musím říct, že si zasloužil docent Šťastný, jeho syn Boris Šťastný je taky lékař, má zkušenosti s vedením domova pro seniorů a tedy lékařskou péči o seniory to má. Ale je to taky bývalý politik, schodou okolností bývalý předseda ODS a blízký přítel Václava Klauze. Tak ty se o něj budou starat. Já nevím, já, mě to teda nenaplňuje úplným nadšením, protože já jsem si myslel, že by ta ústřední vojenská nemocnice se o něj měla starat dál, o prezidenta. No, oni říkají, že jo, že stále bude ošetřujícím lékařem pan profesor Zavoral, který tam bude jako do těch lán dojíždět. No tak budem doufat, že to nedopadne jako minule. Jo, kdy ta péče v Lánech byla eh, na nic. Mě by teda zajímalo, jestli prezident republiky začne kouřit. No, on je těžký kuřák, celoživotní kuřák. Mým odhadem kouřil řádově 80 cigaret a teď tedy v nemocnici nekouřil. Tak by mě zajímalo, jestli začne v Lánech kouřit. A hlavně by mě teda zajímalo, jestli si v lánech odpustí svoje oblíbené vínečko. Protože jestli jsou pravdivý ty diagnózy nebo spekulace novinářů, že by mělo jít o cirhózu jater a jaterní problémy, možná v souvislosti s celoživotním požíváním alkoholu, tak každá sklenička může být smrtící. To je teda otázka, která zajímá mě. Jo. Ani ne tak, komu patří a kdo vede senior home, tu firmu, která se o něj bude starat, ale jestli mu dokáží odepřít jeho oblíbenou skleničku. Já doufám, že jo, i když můj tip je, že prezident začne znova kouřit cigarety, protože bez nich posledních asi 70 let se obejít nedokáže. Tak. A začal rozhodovat zítra jmenuje Petra Fialu předsedou vlády. To víme. Pak taky říkal, že od pondělka se začne scházet s kandidáty na ministry a to v abecedním pořadí. Od A tam žádný není, od B je Bartoš. Takže v první nařadu jde Bartoš. Je jasný, že to je zdržující, zdržovací taktika. Jo. On určitě využije tlaku na profesora Válka. A bude říkat, že nastupující vláda nemá lék na pandemii, nemá lék na zvládnutí situace covidové, že s tím nemají zkušenost a bude to protahovat. Andrej Babiš s tím teda zkušenost má, i když my máme blbou zkušenost s Andrejem Babišem v covidu. To víme. Určitě využije událostí okolo Věslava Michalíka, což je teda mimořádně nešťastná záležitost od starostů. K tomu se dostaneme za chvilku. A určitě si bude trvat na svým s Janem Lipavským. A jestli si někdo myslí, že dostal rozum prezident a urychleně jmenuje tu novou vládu, protože nová vláda bude muset řežit COVID a tak, tak se podle mě mílí a celá věc skončí u ústavního soudu. To je můj osobní tip, protože. Petr Fiala mu neustoupí v osobě Jana Lipavského. Prezident republiky tím pánem vládu nejmenuje, takhle to bude. A Petr Fiala tu věc bude muset řešit u ústavního soudu a podat kompetenční žalobu, což bude několik týdnů trvat. To je můj osobní tip, co se bude dít. Tak víc o tom nevíme a všechno ostatní jsou spekulace. Věslav Michalík, no stalo se to, co jsem jako, to, co jsem jako říkal, jo. On to vzdal, což je vodně jako hezký, jo. Já jsem se tady do něj navážel několik dnů, protože je arrogantní. No dobře, ty je to moje právo, jsem novinář, vystupuju v televizi, no tak je arrogantní, jo, je arrogantní, mluví arrogantně. Dneska měl tiskovou konferenci a vysvětloval tam ty záležitosti v okolo těch kyperských firm, no jako moc důvěryhodný to nebylo. Prostě faktem je to, že kdyby tohle řekl na začátku, tak možná bylo jasněji to, jak se tam snažil kličkovat v tom, že firma jedna byla zrušená a tehdy byla majitelkou jeho žena a teď už jako není a tak. No prostě takhle. Věslav Michalík vlastní solární elektrárny a když ne on, tak jeho rodina, ale já to beru, že on, jo. Je jasný, že jeho žena je sice podnikatelka, je to svéprávná, osoba, která rozhoduje sama, ale klíčové věci bez svého manžela dělat jako nebude týkající se jejich společného podnikání. No tak manžel, pokud vlastně v solární elektrárně, tak nemůže prostě být ministrem průmyslu. To je prostě střed zájmu, takhle to je. A on to pochopil a říkal, že ministrem průmyslu nebude, což je jako dobrý. To je docela jako posun. Jo. Já tady na to mám ten komentář, že vláda novinářský světe se zase do rukou tvých navrátila, jo? protože novináři tím tlakem teď donutili Věslava Michalíka, aby toho nechal, což je zase povzbuzení pro investigativní novináře, protože dlouhá léta na ně politici kašlali. Jo? Ať novináři zjistili, co zjistili, tak se na to politici vykvajzli, protože Andrej Babiš byl jako teflonovej. Jo. Pokud někoho chránil, tak někoho chránil. Vemte si, že Karel Havlíček, nejlepší to minister všeho míra, měl za sebou poměrně divokou podnikatelskou minulost, dokonce nějaký firmy zbankrotovaly, který vlastnil a tak. Vemte si, že sám Andrej Babiš tomu novinářskému tlaku čelí v podstatě od začátku, protože je v kolosálním střetu zájmu. To je, je vyšetřovaný v kauze časí, čapí hnízdo, to je prudí nás kvůli jeho střetu zájmu Evropská unie, to prudí a přesto to s ním nehlo. A novináři si mohli psát, co si mohli psát, to je úplně bust. Andrej Babiš se ani nehnul, to Věslav Michalík se zachoval jako čestný muž a šlechtic. A tím pádem já jsem rád, už mu nebudu nadávat, protože udělal to, co udělat měl. No a to je k té vládě zhruba všechno, nic novýho se nestalo. Teda takhle stalo, ale u té současné vlády, protože tahle vláda je nastupující. Všímáte si toho? A to je další malinkatý komentář, jo? že de facto zastav věcí v jednotlivých rezortech už tak trochu podvědomně vyníme ty nový ministry, že za postup pandemie a za tu katastrofickou situaci s covidem, tak trochu už viníme profesora Válka, člověka, který má být ministrem zdravotnictví, ale formálně ještě ani nebyl přijat prezidentem republiky. Jo. Formálně víme jenom jednu jedinou věc. A to je to, že ho Petr Fiala navrhl prezidentu republiky jako ministra zdravotnictví. To je úplně všechno. Jinak nic ale tak trochu už ho viníme s tím, že není dostatečně razantní, že nemá jasný stanoviska, jasný názory a podobně. Blbost. Za tu situaci samozřejmě je odpovědný Andrej Babiš a Adam Vojtěch. Takhle to je. A oni eh, po několika týdnech jako chaosu jo, dneska zareagovali. Ten chaos spočíval v tom, že nouzový stav, který je předpokladem nějakých nebo jakýchkoliv celoplošných opatření, budou vyhlašovat jenom poté, po co o to požádají hejtmani. To říkal před dvouma týdnama Jan Hamáček. Andrej Babiš to říká taky. Je to samozřejmě formálně úplná blbost. To tak jako není. Ale oni to jako hodili na hejtmany. Takže vlastně veřejnost je teď může za to Babiš nebo hejtmani nebo co nouzový stav je předpokladem pro ty opatření. Jaký opatření by se zaváděly? Andrej Babiš zase hodí na válka, jo? A říká, no tak on, on, má přijít s tím, jak tím, ten jejich antikovit tým, co máme dělat teď hned. Nemá co žvanit o tom, že se máme očkovat. To my žvaníme taky, ať řeknou, co se má teď konkrétně stát. Jinými slovy Andrej Babiš říká, no tak On je za to trochu odpovědný. Když nám nic neřekne, tak my nic dělat nebudeme. Formálně proto, že nechceme činit kroky, který by pak ta následující vláda zrušila. Ale ať je za to trochu odpovědný. A dneska už je jasný, že to takhle nejde vydržet. Dva týdny si mysleli, že to takhle dohrajou až do předání té vlády. Jo. Ale dneska je zřejmý, že to takhle nejde. Jo. Nemocnice se plní, ty čísla jste viděli. To je šílený denně přibývá deseti tisíce nakažených a jenom těch, kteří jsou testovaný. Jo. To znamená, že opravdu denní přírůstek opravdu nakažených je jako dramatický. Pokud změříme 20 tisíc lidí denně, tak není vyloučeno, že se nakazilo třeba 50 tisíc lidí denně. No a pokud 3% z nich skončí v nemocnici, tak nemusí být matematický genius, abych věděl, že během dvou týdnů budeme mít dramatický problém. To, co se děje dnes v počtech lidí v nemocnicích uvidíme, dejme tomu, 10. prosince. To, co se bude dít 10. prosince, uvidíme v počtech lidí v nemocnicích a na jednotkách intenzivní péče o Vánocích. To znamená, pokud chceme ovlivnit události 10. prosince, no tak musíme konat teď hned, protože jestli neovlivníme 10. prosinec, tak máme Vánoce v čudu, Vánoce v těžké krizi, Vánoce s přeplněnými nemocnicemi, nouzovým stavem a totálním lockdownem. Takováhle je situace. Jo? Tady nemá cenu si nic nalhávat. Vláda musí konat, pokud uvidí, že nemocnice se blíží svému limitu musí konat. To, že vám říkají, že nechtějí nouzový stav, že nechtějí lockdown, že nechtějí omezení pohybu lidí z okresu do okresu nebo zavřít v obchody, to sice říkat můžou, ale jenom do té doby, než budou nemocnice plný. A nemocnice budou plný přesně od okamžiku, kdy bude kulminovat počet nakažených za dva týdny. To je to, co jsem vám tady vysvětloval. Tak. Takhle to je. Andrej Babiš doufal, že to dohraje, jo, že předá tu vládu a si s tím válek jako poradí. Nedá se nic dělat, nejde to, protože ta situace je dramatická. V tuhle chvíli se nemocnice na Moravě blíží svýmu limitu, což ale znamená, že během dnů se budou blížit svýmu limitu i nemocnice v Čechách, protože jako Morava a Čechy nemají mezi sebou zeď. Nebo plot jako Jižní a Severní Korea. Jo. Ta, nemoc, ta nemoc se normálně přenese, ta situace se normálně přenese. A teď máme tmavě rudé Moravské kraje. No tak během dnů budou tmavě rudé i České kraje. Takhle to je a konat se musí hned. A vláda teda konat nějak začala. No, vyhlásili dnes nouzový stav až do Vánoc na 30 dnů, což je ta maximální doba. Protože potom to musí schválit poslanecká sněmovna, prodloužování toho nouzového stavu. Lze očekávat, že Andrej Babiš doufá, že to teda dovládne v nouzovém stavu a že doufá, že do Vánoc se toho zbaví. Je to teda jako tristní konec éry Andreje Babiše, jo? protože je jasný, že Andrej Babiš už se do čela vlády nikdy nevrátí. Jo? To je jako zřetelný. Andrej Babiš ve vládě už skončil. Po sedmi letech došlo k poločasu rozpadu. Andrej Babiš už ve vládě definitivně skončil. Svojí funkci bude předávat Petru Fialovi dříve nebo později v nouzovém stavu. Jo? V katastrofické situaci zdravotnické, v katastrofické situaci školství, v katastrofické situaci ekonomické. To je prostě tak. Jo? Já neříkám, že za všechno může Andrej Babiš, ale naše země nevzkvéta, naše země se nachází v nejhorší situaci za dobu 30 let. Andrej Babiš v téhle době končí ve vládě. Já si jako myslím, že on si to představoval úplně jinak. I ten poslední plán, že předá vládu ve stavu ne příliš radostném, ale ve stavu, kdy všechna nepopulární opatření bude muset udělat Fiala, mu nevyšel. Teď je v době, kdy to natáčím, tento pořad, zbývá do data od vysílání pár desítek minut a já přesně nevím, co vláda jako zavede, jo. Hovoří se o tom, že budou omezeny vnitřní akce, hovoří se o tom, že budou uzavřeny noční kluby, že budou uzavřeny restaurace po desáté hodině, hovoří se o tom, že budou zrušeny vánoční trhy a tak. Takhle, ono teď je jedno celkem, co rozhodnou. Je zřejmé, že přichází doba, omezení mobility, uzavírání provozů, tak, aby se lidé nemohli stýkat, aby nedocházelo k příliš velkému množství kontaktů mezi lidmi. Teď přichází doba velení, takhle to je. Teď se prosilo lidi, ať jsou rozumní a žádný v opatření de facto nebyly. To, co jsem říkal, Andrej Babiš doufal, že to takhle nějak doklepe. Nedoklepal a teď přichází, dejme tomu, Doba vojenská. Jsme v nouzovém stavu a bude se zase přikazovat, nařizovat a tak. Já nemusím být zrovna velký genius na to, abych nedokázal předpovědět, co se bude dít. Jo. Je zřejmý, že to stačit nebude, že nás nepochybně čeká lockdown obchodů, protože lidé teď v téhle situaci začnou zběsile schánět vánoční dárky, protože se budou obávat, že těsně před Vánocem už to nestihnou, protože ty obchody zavřou. Takže ne, se nestane nic jiného, že tenhle ten víkend bude pravděpodobně masakr v obchodech. A teď znovu říkám, možná, že ty obchody už zavřou dneska nebo zítra, já nevím. Jo. ale v obchodácích v každém případě, pokud to nezavřou, bude tento víkend masakr. To znamená, že v úterý budou dramaticky vysoká čísla, na které se bude reagovat zavřením obchodu. Nemusím být genius, abych tohle dokázal předvídat. Bohužel. Co se týká škol, já doufám, že k tomu jako odvahu mít nebudou. Jo? Že budou masově testovat a budou držet školy otevřený. I ty Slováci, který včera zavedli jako tvrdý lockdown, školy nechali otevřený. I ty Rakušáci, který zavedli tvrdý lockdown, školy nechali otevřený. Tak já doufám, že v tom rozhodování, který čeká naši vládu teď v těchto dnech po úplně stejných věcech jako na Slovensku a v Rakousku, budou prostě rozumný a takhle protestuju proti tomu, že žádný lockdown nebude. Bohužel bude. Je to jako jasný, že bude. Zamíchá to kartama při sestavování vlády. Určitě tu kartu lockdownu využije prezident a bude říkat, že. Andrej Babiš to musí doklepat, ten nouzový stav a podobně. Ale bohužel to tak bude. Těm Slovákům, ty to včera udělali jako tvrdě. Ty večer rozhodli o lockdownu v době, kdy už obchody byly zavřený. Jo. Takže v pozdních večerních hodinách po 8 hodině rozhodli, že od zítřka nebo od půlnoci už taky zavřený zůstanou. A přesně tomu chtěli předejít, jo. že když by řekli, dejme tomu dneska, že od soboty se zavírají obchody, tak dneska a zítra bude v obchodech masakr. Kdyby řekli, že v pondělí, tak bude masakr o víkendech, jo. Úplně to samé se stalo Rakušákom. Oni ve čtvrtek řekli, že od pondělí je lockdown. A rakouské noviny jsou plný fotek toho, co se dělo v obchodních domech a v supermarketech v pátek a v sobotu. Protože v Rakousku je zavřeno v neděli v obchodech. Tam se tam je jako zavřeno centrálně. No masakr, že jo. Takže takhle. Naše vláda není tak tvrdá jako slovenská, ale obávám se, že půjdeme stejnou cestou. Já to nechci. Jako ředitel televize musím říct, že každý lockdown je pro nás katastrofa. No víte, to je celkem logický. Když jsou zavřené obchody s oblečením, no tak výrobci oblečení nepotřebují televizní reklamu, k čemu by ji potřebovali, když nemůžou prodávat. A televize žádný jiný příjmy než z reklamy nemá. Takže jestli někdo objektivně ten lockdown nechce, tak jsem to já. Obávám se, že se mu nevyhneme a budeme to muset všichni nějak přežít. Tak, a to je pro dnešek všechno a těším se zase zítra.